přátelé, vítejte u nové epizody Evropy Universalis. Byzantská říše se pomaličku vzpamatovává, už se stává stabilnější, no a nám se daří, alespoň v rámci možností, se znovu vrátit do říšské politiky, byť je to trošičku jinak, než jsme si to snad představovali všichni. A zároveň se zdá, že vztahy s Francií se nám dost vyostřily. Ve vší upřímnosti pošleme do Francie špehy. Tak. Ať je to o něco jasnější. Aha. Jo, uděláme si asi nároky na... Aha, to je Abásovská. Sakra. Asi na Damašek. Aspoň tak nějak z principu. A... Dumiat. Rašít. Asi jo, bylo by fajn mít v Egyptě základnu. Časem. Tak. Prostě musíme obnovit impérium. Renovatio imperii, řekl Václav. Ale nemyslel to moc vážně, protože na to prostě neměl prostředky. I když odvahy na to měl rozhodně dost. Tak, můžeme udělat další dvě obchodní lodě do Egypta, to bude dobrý. Trošku se divím, že se tím Václav vůbec zaobývá, ale tak prachy potřebuje. Tak, renesance, to je dobrá věc, že už ji máme aspoň někde. Bylo by fajn, kdyby byla na víc místech, no ale tak víte, jak to je. Není to tak snadný. No jo. Hlavní je, že se aspoň dostala do křesťanského světa zásluhou Byzantské říše. Tak jo. Takže, peněžně jsme na tom poměrně dobře. Výbojné války si nebudeme moc dovolit, než budeme mít další technologii. Ale... Ono to půjde. O, import kafe. No, chceme ho. Já si myslím, že se bez něj obejdem teď. No i když, ale jo, vezmem si ho. Ou. Požadavky místních obchodníků, no tak je vyplatíme. Peníze na to teďka máme. Oh no. Oh no, nastupuje Marie. Cože? Unie, kdyby Ježišmarie, jestli ona umře, tak to dopadne blbě, ta nesmí chcípnout jen tak. Marie je jedna ošklivá, musíme rychle najít nějaký královský sňatky. Takže, třeba s Bavorskem, to by bylo fajn teďka. Aha, ty už máme. Sakryš, takže s kým? S kým si to můžeme dovolit? Frankon je asi těžko, Švábsko. Super, máme krále. Respektive císaře, Henrik. Dobře. Tak jo, to je dobrý, to může být. No, teď ještě, aby povili nějaký dítě, jinak bude problém trošku. Teda doufejme. Aha. Tak snad to půjde. Snad se nějaký nástupce brzo objeví. Nicméně, jak jsme na tom teda s povstáním teď? Srbové. Kde to bude? Kypr. Jako fakt, jo. Tak jo, no, tak jako dobře. Takže na Kypr převezeme 3. legii. A kde ještě? Laranda. A muslimové prostě na Kavkaze. Tak jo, to půjde. To půjde. Hlavně se ničeho neděsit. Tak, Epeirus konvertujem. A jaká vlastně teda Marie je? Marie Přemyslovna. No, ve zprávě je docela slušná. Při nejhorším by se řeklo průměrná. Ale je lepší diplomatka, je slušná ve strategii. Jo, to mi vyhovuje.
To teda Mařka není vůbec špatná. Ale obávám se, že asi nebude tak ambiciózní, jako byl starý Václav. No což, no. Tak. Obchod v Egyptě musíme posílit. V ideálním případě by měl být náš. Co by se stalo, kdybychom vzali naši hlavní obchodní flotilu, která nevím, kde teď je. Tady je. Ano. A poslali obchodovat do Alexandrie. Protože v Konstantinopoli stejně už máme docela velkou obchodní přítomnost, abych tak řekl. No, já myslím, že to bude lepší. Uvidíme. Tak, teď hlavně musíme zařídit tohle. Aha. Jo, hostivíte tam pošlem. Tak uvidíme za chvilku. No, ale jo, posíláme toho víc. A ztratili jsme jenom minimum, takže to bude dobrý. Tak jo. Super, to povstání rozdrtíme velmi jednoduše. A taky velmi brzy. Aby bylo jasno, mohli bychom se zbavit toho jednoho, nevím co, v politice, co máme navíc. Ať nestrácíme ten jeden diplomatický bod. Aliance, Mohli bychom zrušit alianci s Tyrolskem, když nám teda teďka už tolik nejde o císařský trůn. Když s nima máme stejně i královský sňatek, no, tak s Franconií. No to asi těžko. Tu dost potřebujeme teď, minimálně jako potenciálního spojence proti Francii. No a nás to bude nejlepší. No ne, necháme to ještě. A nový syn. Perfektní, dáme Václava. Nebo Jakuba, Jakub už dlouho nebyl. Nebo Václav. Dáme Václava. Tak, císař Václav, ach jo. Jako moc schopný nebude, ale tak nebudem se tomu bránit, že jo. Hlavně, že to bude císař. Exportní licence, Naštvem Francii, to bude lepší, tak jo. Nobilito, pro boha. Zas tak naštvaná nebuď. Nevadí, to půjde. To nějak přežije, ježišmarja, ty muslimy musíme porazit. Já tady přemýšlím nad kravinama a zatím je necháváme žít. Oh no, Antiochii ne, vy parchanti. Dobrý, to půjde. Super. Tyjo, Antiochie by měla mít hradby s tím, jak jsme do ní investovali. A asi je taky dostane mezi náma. Tyjo. Čtvrtá legie tu svádí tvrdý boj. Ale zvítězila. Perfektní, tak už ji tam necháme zatím. Tak jo, a Antiochie teda dostane hradby. Nicméně, jak jsme na tom s pevnostma, to by mě zajímalo. Tady jich máme strašně moc, dost zbytečně. Takže, kubáňská pevnost bude zrušena. To chci, aby bylo jasný. Pevnost v Sarmaře taky. A místo toho uděláme dva hrady jinde. Jsme strašně nedohraděný, podívejte se na to. Takže. A víte co, mansurská pevnost taky. Není potřeba. A pak, až budeme mít 600, což nebude za až tak dlouho teďka. Dobře, možná to bude za dlouho. Každopádně, až budeme mít ty prachy, tak to využijeme a uděláme na hodně místech pevnosti. Jedno z těch míst bude každopádně Antiochie. To je prostě nutnost. Tak, dobrý. Uvidíte, že to půjde. Mnohem líp, než jak to vypadá. Tak, náboženská jednota se nám taky zvyšuje. Myslím, že i proto nás má papež tak rád. No, jakou máme šanci, že budeme kontrolovat kurii příště? 33%, to není moc. Ale půjde to. Uvidíte, že to půjde. Tak jo. Tak ještě budeme chvíli šetřit.
budeme teď platit míň vojákům, hrozí nějaký povstání, teď úplně akutně ne. Tak. No tak jasně, partikularisti, wow, Optimaoi, to je tady, ne? Jo, jasně, my tam konvertujeme, no tak, rychle. Pošleme tam aspoň armádu. Hostivíte do toho. No, není to o moc lepší, ale budiš. Mohlo by být i hůř. Alani taky se budou chtít bouřit, ale zatím je to dobrý. Zatím se z nich nemusíme zbláznit. Tak, jak to vypadá s renesancí? Šíří se. Byť by to mohlo být o maličko rychlejší. Šlechto, šlechto, já bych tě rád potěšil, ale není moc jak. Novgorod si dělá svoje války, to nám nevadí. I teď hlavně potřebujeme ty prachy. Možná, že Mavriky asi necháme, to je prostě taková šedá eminence za trůnem. Už mnoho let je v císařských službách a zajišťuje, že se kacíři a nevěřící drží zpátky, takže pevnost v Antiochii. Tak, pak by měla být určitě nějaká hraniční pevnost tady v Erzincanu. Aha. A upřímně řečeno i v Jerevanu asi. Ježiš, ztratíme legitimitu, no tak jo. O, hostivít umřel. V táboře, no to je škoda. Člověk by pro něj chtěl trošku lepší smrt. Takže, jak to vypadá s tím povstáním? Jeden rok. 1,8 let, no. Počkáme si ještě na ty prachy, na ty 200. Ježiš, korupce, no tak jo. Dobrý. Tak, kde tu další pevnost teda uděláme? Dvě už se stavěj. Další by teda měla být v Jerevanu, ale... Popravdě, jestli budeme někdy válčit s Francií, tak potřebujeme pevnost v Praze. To je bohužel taky nutnost. Musíme myslet na obě fronty. Tak jo. Dobrý. Pak se trošku ptám, proč je pevnost v Albánii. Ale dobře. Na Krymu ji necháme. No, tyhle tři. Pardon. Ta pevnost v Ukeku je podle mě zbytečná. Tohle klidně může všechno padnout jednoho dne. Tak. Do toho je prostě třeba teď investovat. Do ochrany hranic. A, ale pomáhá renesanci. Perfektní. Tak, další technologie. To je docela bezva. No, heleme se, ještě bychom si mohli trošku zvýšit sílu misionářů. No, ale to neuděláme. Nebudeme těžce zakazovat a postihovat překlady Bible. Byť samozřejmě, ou. Oh no, rychle posily. Páč bylo jasný, že tady to legie nedá. Tak, kde kozáci dělají bordel? V Modeně? Ježíš Maria, v Itálii. No tak to ne. To jim ukážeme, do Itálie nemají co chodit. Konverze v Epeiru, to je perfektní. Počkáme si trošku na věci. Aha, Burgas, ano, prosím. Ještě jeden měsíc. Dobrý, jdeme na to. Hotovo. Tak, první legie je zpátky. No a jakž takž to teda máme. Tak, jo. A prachů trošku míní na tohle, protože potřebujeme. Teďka, když teda děláme ve velkým pevnosti. Jo, v Erzincanu už bude. A v Antiochii taky. To znamená, že moment. Ou, rebelové. Ale ty asi nebudou bojovat u nás. Stabilita plus jedna, to se nám líbí. Světce potřebujeme. Kde pak se ta renesance chytla? Někde jo. Teď jsem to viděl. Možná jsem byl slepej.
Antiochy a jinak... Asi jsem byl slepej. No dobře. Tak, teď máme nějaký body navíc. Tak bychom mohli někde trošičku rozvoji renesance pomoct, třeba v Atálii. Tak, pomůžeme dvakrát. Pomůžeme trošku víc. Ale ty technologie pořád potřebujeme. To se sice omlouvám, ale je to tak. Tak, jak to vypadá? Blíží se nám povstání u Alanů. Nebude asi moc velký, ale budeme na něj muset být připravený. Aha, jasně, už je to tady. Takže zaplatíme vojáky. Pošleme tam generála. No a budeme muset být připraveni, co na to můžu říct. Tak, překročíme hory. Počkáme ještě trošku na morálku. Ou. No s Fátimovcema klidně můžeme mít špatný vztahy. To nás nezabije. Tak jdem na to. Jo, dobrý, dobrý, vyhráli jsme. Možná trošku těsně, ale jo. Tak jo. Dobře to legionáři dali. Přímo perfektně. Tak. Jo, perfektní, další povstalce nějak vyřešíme časem. Bude to chtít ještě mnoho, mnoho práce. Jo, vojenská technologie, perfektní. A za chvilku i diplomatická. O. Aha. Tak, kde máme Atálii? Pěkný, pěkný. Tak, ještě tam budeme trošku investovat do vojenství i do jiných věcí. Líbilo by se mi, kdyby se tam totiž přece jen renesance dostala trošku dřív. Aha, perfektní. Tak, super. Ale jo, technologicky se pořád držíme docela dobře. Mohlo by to být o dost horší. Oh, nemoci v Konstantinopoli, Sakryš, no nic no, budeme se modlit. Ať ty nemoci dobře dopadnou. Stabilita. Super, to jsem rád. Tak, nová kavalérie. Stratioti, ty jsou dobrý. Ty se nám líbějí. Výborná lehká kavalérie. Tak jo. To je perfektní. Ještě bychom mohli Atálii trošičku pomoct. Teda, v tom případě. Využijeme ty body. Tak, ještě pár diplomatických a bude to dobrý. Ať teda konec konců i ta Atálie z toho bohatne. Z příchodu renesance. Tak jo, máme další pevnost. V Praze už bychom ji měli mít, perfektní. Jednu teda můžeme postavit někde. No tak asi ten Jerevan. Přeci jen východní hranice je pro nás ta důležitá teď. Nebo obecně asi v následujících letech bude důležitá. Kdyby se na nás vrhli muslimové, tak je musíme zastavit za každou cenu. Tak, když budeme platit vojáky na maximum, tak si pořád budeme moct dovolit ještě jednu pevnost. A tu už Ježíš Mavrikios umřel, sakra. A jinýho inkvizitora nemáme, co? Nemáme, no. Tak si vezmeme Bořivoje. Bořivoj sice není inkvizitor, ale filozof a teolog, ale zase nám hodně pomůže s potlačením povstání. A to velmi mírumilovným potlačením. Tak, myslím si, že další pevnost by měla být v Poznani. Nebo ve Wittenbergu. Wittenberg je hraniční, to by mohlo být dobrý. Nebo v Drážďanech. Víte, že možná v Drážďanech? Nebo upřímně řečeno, ona by mohla být i ve Vídni teda. Nebo taky v Záhřebu. Ale uděláme pevnost v Drážďanech. Tam jednou hrozí války s Francouzema, takže to bude poměrně důležitý. Tak. Nádhera, kde máme Atálii. Tak, aha, podívejte se na to. Zvláště dobrý rok, no tak chceme asi víc prostě zdaní dlouhodobě. No, prosím.
Perfektní, už jenom trošku. Yes, máme renesanci v Atálii, už se šíří zase dál. Tak jo. Dobře je to, tak to má být. Teď budeme asi zase trošku šetřit. Zkusíme udělat pár budov, třeba kasárny v Konstantinopoli. To se bude určitě hodit. Dílna, To spíš uděláme nějaký chrám ještě. Tak uděláme jeden v Atálii, když jsme tam teďka tak investovali. Uděláme chrám na Moravě, někde v Brně. No a přátelé, já se s vámi loučím. Vypadalo to s Byzantskou říší velmi špatně. Zdálo se, že Přemyslovci budou vidět jen její úpadek. Ale zatím bych si troufnul říct, že za vlády císařovny Marie se celá situace dost hezky zlepšuje. Prozatím vám přeji naschledanou a uvidíme se příště.